Evo, ja sam dovršila... Valjda nećeš prodat da slikaš. Ja to klikam na kameru da pošaljem mojima u Češku da vide kako sam ja dovršila i ova druga vrata. To, a ja sam mislio da misliš čas. Ne. Evo, neka imaju dokumentirano. Dobro. Evo. Tak, tady máme zvonky. Zvonečky, trochu přiblížíme. Tam taky někdy chodí muky vylehávat. Tak, tady jdeme dovnitř. Tak. Tady jím. Podíváme se na buganvílii, která dárně prospívá. Roste. Nahoře je očka. Všichni na ní koukají. Tak. A tady za barákem mám olivu, kterou posadíme, až bude pršet, protože zatím je v takovém kyblíku. Ale jinak už tady vidíme i olivu. Jedna, druhá, třetí a celkem jich má 6. No, se to kymácí, ono dneska fouká bůra. A dneska jsem ráno trhla a snědla první 2 letošní fíky. Tak pokud je dost, to bude sušit fíky. Okna jsou nahoře hotové, ještě se musí udělat dole jedný grýlě. A bude to asi vonné.